你ale nic, jo, tady měď, máme měděnej rotáček. No tak jako úplně. Něco tam je. Nějaký ten náznak. Stíkají všem. Vždycky se nám upálit trochu. Jo. Je to československá výdrž. Odolává. Odolává. To uděláme, to už je kvalita prostě. Hele, tady, koukej, tady to sundalo. Jo, tohle. Pozor, pozor, tak tady, jako to černý. A jo, no tak ale to je. Tak, tady to je. Tady. Tady. Ale bych tak odlítl jenom ty, jako, ty kusy, které tam jsou. Čemu? Ideální na dýmu, mě to doporučuje. Jo, to je tady jeden kus. Ale něco mu to udělalo. Cože? OK, tak už to něco se stalo. No a kde jako ten zbytek? Odlítl tamhle. Jo, to je to. Ne, to je. Thank you.
kerlu vypadá jako. Tak to bylo dobrý. To cesta teda to moc nepřijde. OK, tak máme tady prostě sluníčko, kolik jich je? Neumím, jsme crazy chill, neumím počítat. Tak kdyby to viděl, tak se budu rozdělat. Tak dáme, můžem? Tak no, zapálíme to vždycky okno, je vždycky. Tady stíhačka se jakým zlítá. Co je ten motor do stíhačky? To by v životě nechytilo.